boxací jednotka ženy. Start za 20 vteřin. Serafina, kilometr. Poslední jízda. Zastavte loď, 10. 5, 4, 3, 2, 1, před! Ujme železo do kůně žavé. To znamená na 5. kilometr v pořadí, pojede už 6 posádek. Loď duchu v jedničce, do páci dvojka, Mezi River ke trojce, do čtyřky půjdou LTV Funky Boys and Girls a prakticky 5. a 6. volná, takže do 5. nasedaj, ale nevyráží. Dračí dech vítěves, do 6. nasedaj, ale nikam nejedou. Porvani! Krásný styl, je to vrahovická, to je to jen po spolu. Předjížďka tohleto, jednička, stahujte to trošku, ať děláte zbytečně a víc. Trošku ten Saša utek. Pěkně se to tam nadspalo, ta Serafina. Teď si vole, započítaj. Ještě říče, nedělej jim takovej oblouk. Se natřou. Tak všechno rozhodnutý v druhý otočce. Přátelé, pro tým taky jako na kaši hrajeme mistra Karla Gotta. To je prostě hymna. To je ono, děcka, perfektní. Ten druhej křípl, ty. Podívej na tu pregnancí. Děcka, zafandíte. Holky, zafandíte. Musím se hecnout, to je poslední. A i kdyby jeli vedle nich, tak už jsou před ním, ale to 26. Teďka je dobře. To je full HD, z toho je pěkný obraz. Teďka je to na maximum. Sarovince je daj. Saša, nesmí to hýbnout kolem svou boj. Ty, ale tým ujeli pořádně. Jo, jedou pěkně. Ale kolem bojky, jak tam jde jedno. Ale to už... Hajna.
Mari, trošku doleva. Maro, trošku doleva byste. No, sorry, sorry. Jsi za bojku, ne? Pěkně to tam narval, pěkně, nepustí je, nepustí je. Pojď finish, pojď finish. Jedem, jedem. Dáte, dáte, nepustíte je před sebe. Dneska tady, který se taky ten kiláček odklepli. Serefena dojíždí jako první. Krásná práce. Krásná jízda. Hotovo. Hravička Sapří jednotka, Elky, výborně stažený, hotovo. To je? Tady už máme pohodáčky, který si to užívají celý den. Tohle je jejich oblíbená písnička. A jsou mají rádi všechny Travoltu. Si ho ještě pamatuju, když byl malý. Vodářský hotovo! Pojďme ještě pozvojí poslední ženskou posádku. To jsou zatracené ještěřice. Jedeme nejkrásnější dresy tady. Oni už to tahají z paty. Už to nejde. Ještě kousek. Hotovo, ještě říce, děkujeme. Oni je stáhli, takže druzí budou. Protože oni startovali 15 vteřin za něma a zkrátili ten náskok, víš? Takže ti, co jeli za něma, budou první. Prahovická sací jednotka. Takže druhý budou holky. Tak to je dobrý. No, to je výborný. Tak pojďme, kilometr pátý, loď duchu jednička, holky poprosím tam zase najet, vrátíme lodě, ať to otočíme. Loď duchu tedy do jedničky, bobpáci dvojka, Mezi River do trojky, LTV Funky Boys Singers 4. Dračídek vítěz, předpokládám, že už je nasednutej, stejně tak jako v šestce. To já nevím, musí se Marka zeptat, ale předpokládám, že jo. Když to zapneš, tak vítěz. Asi jo, asi jo.